Lichvář, to zloděj, ten býval s prostým bratím a mordíř býval urozeným pánem. Že by ti všichni nevěděli, že mohou skončit tady u mne. No vidíte, a přece skončili. Jako třeba ten rytář z Prostějova, z horního, anebo z dolního konce, to už dneska nevím. Ale vím, že tenhle ten souhar měl půl lánu, když k nám do vsi přišel. On jej koupil od staré Koukrové, která byla chuděra chromá, šmládí na kopala, který a tak považte, ten souhar byl chlap chtivá a hned myšlenku měl, jak na staré, hnusné, hrbaté Koukrové získat lán po lesový rýmce. A tak považte, on si tu starou, hnusnou Koukrovou za ženu vzal. Na tom by nebylo nic špatného. Řekli byste, láska vede v každém věku. Ano. Nebýt však toho, že za pár dní po veselce našli starou, hnusnou, hrbatou Koukrovou úplně. Prý se šla větě. Když jsem se jejího manžela, tedy pana Martinovi ze 60 tabletem, když jsem se souhara zeptal, jak si smrt své čerstvé manželky vysvětluje, pravil, že chuděra byla stará a chromá. Já říkám souhare, jenomže já jsem našel 28 kortý hrát v jejich těle. Souhar pravil, no moje žena padla na vidle. Povídám souhare 14krát za sebou. Souhar pravil, no jo, v Prostějově bylo poslední dobou hodně klusko. A jistě chápete, lidičky, této historce jsem neuvěřil. A tak za pár dní se v Prostějově sešel velevážený a ctěný soud. Kdože u toho soudu byl přítomen? Přítomen byl krevní písař Florián, žalobce Fuchsa, soudce Menlichar Gorns, pozor, přišel též burgmistr tohoto města, ctihodný občan, svině se přichvecká, přichvý hadl. A začalo vyšetřování. Prý na skřipec zněl rozkaz a já odsouzené pouhada se přitáhl v pouk. Já totiž rozkazu hned vždy uposlední. Mám rád, když se odsouzenec cítí dobře, když vidí, že jsem odborník, když odsouzenec se mě cítí, že mám svou práci rád, že jí nešití, to je vám pak takové potěšení pracovat. Ne, promiňte, já jsem se nechal. No, zkrátka souhara se natáhl na skřipec. A teď nezbývalo, než předvést souharovi všech mučících nástrojů, které budou v jeho zapeklitém případě použity. Souhar se začal spouzet, že prý on o ničem neví, ale že prý to krevní písař Florián, žalobce Fuchsa i soudce Menlichar Gorns starou Koukrovou při mordu hnusném drželi a hubu jí hadrem špinavým ucpávali. Jásku, to vám bylo práce. A tak počal jsem ukazovat nástroj. Začal jsem od nástrojů těch nejjednodušších, takovými nástroji Začal jsem těmi nástroji nejjednoduššími a takovými nástroji je třeba tento nástroj, který se nazývá sejkovadlo. Sejkovadlo není nic jiného, než kus železa, který v dílně kovářské zpracován. Je dobrá zmrzlina? Který zpracován do nějakého tvaru, je pak nažhaven a odsouzenci vypálena značka na tvrdí. Víš to? Chvilka nepozornosti a už máš na držce. No leto
to cejchovadlo je známkou zlodějů a podvodníků, ale máme cejchovadla jiných tvarů. Vidíte, například tohoto tvaru, tvar lilie. Komu se ve středověku, komu se ve středověku vypaluje lilie? Dorotnávna. Komu? Hol. Dámy a pánové, že nebuď, usmívej se, lidi se tě musí hát. Ano, to je. Prosím. Rytířům, že jste řekla skautu. Lilie, lidičky, nevěstka. Nevěstka? Myslíte protistupka, jak? Taneč, komu? Palečníci. Vypijeme tohle. Palečníci. Čas, pane, jak to můžete říct, kurva, tak jsou tady děti. Šmarja, čoveče. To se takhle, to se nás děti, to je zajímavé slovo. Hned v pondělí se zeptejte paní učitelky ve škole. To bude ohromně zajímat, to je skutečně. To, jak vidíte, to představení má i svůj pouční charakter. Děti tady ohopadne celá, já to s dětmi. Máme tady ale i nástroj. Nevím, by se jistě ocejkovat dalo, ovšem cejkovadla v pravém slova smyslu to nejsou. Co vás, madam, nebyla řeč o vás, klid, no? Ale cejkovadla v pravém slova smyslu to nejsou. A takovým nástrojem je třeba tento nástroj a ten se nazývá havraní pařád. Havraní pařád se používá tak, že pomocník kata, obvykle tedy salista Janek, přivázal zouhara na bukovou pryčnu na břiše a pomocník kata pak vypaluje značky na zádech od souzence a ta se pak tímto nástrojem vší silou do takto připravených hrad zasekává a vytrává jednotlivé obratle, plotenky meziobratlové, vytrhává svalstvo mezipáteřní a tak. Vás, madam, jestli vám špatně teď pořádky, pekatovská díka, to je rehabilitace. Tak, jdeme dál. Máme pak celou velmi krásný nástroj, třeba kleště. Kleště, to je rozkošná záležitost. S čemu myslíte, že si používají tyhle? Na co? Na prdel? Na jazyk. Vy si taky myslíte, že na jazyk, madam? Ano. No to jistě. Kdyby jsme tak láska. Pojďte malý okamžik za mnou. Kdyby jsme tak láska. Jak se jmenuje? Tobiášku, pojď, pojď. Promiň, zlatíčko moje. Tak. Kdyby jsi byl tak laskav, ty jsi prostě výborně, já ti dám jedinečnou příležitost. Vytrte hřeš bubu a vyplázneš za všechny dál. To se ti nestane tak často, se tolika lidma ve škole se to nesmí. A tu malinkla, tak ty tady máš? A na ně vyplázni nejvíc. Prosím tě, pět, tak to teď si čuňu vyplázni. Výborně, tak lidičku. Kdyby jsi byl tak laskav, setrve, teď řekni, jak se jmenuješ? Ne, já si tak jenom. Ne, já jen jak to bude, to zásadu. Prosím tě, nejděl bych vás čudně otevřenou jazyk, jenom sklidní. A teď to, prosím tě, počkej, to je celé. Teď, kdyby jsi byl tak láska, člověče, od čeho máš ten jazyk fialový? Nebude to. Tak hele, já ti teďka nebo rozprávám, člověče. Tobiáši, vystříš ten jazyk. Výborně, já ti ho teď zcvak, to je zcvak, a ty se ukláně a lidi vytleskejte. Zavíla ohromná bolest. Tobiáši, děkuju. Posaď se. Jdi, výborně. Co to? Je vyberu. Tak, vidíte. Máme tady samozřejmě ještě jiný další na trhání prstů, nechtu a tak dále. Taky si chceš něco vytrhnout. To je velmi zajímavý názor, posaď se a stařit. Tak, vidíte, budeme dát. Máme tady potom jiné, já jsem trošičku sofistikovanější. Takový názor, je třeba tento nástroj. Krče. Kdyby si na ten meč musel připravit závažek. Lidičky, máme tady krásný nástroj, ten se nazývá palečnice, výborně, kdo to řekl, kdo jste řekli, a vy jste to taky řekli, kdybyste byl tak laskav, na malý okamžik. Pojďte, pojďte. Dobrý den, dobrý den. Prosím vás, pěkně, vy pracujete. Krásná žena. Kdybyste byl tak laskav, dejte mi celou výrobu, vydejte, máte.
trochu pobočí, že to já, jestli dovolíte, ano, kdybyste byl tak laskav, já tím to spolu, kdyby vás to bolelo světem, je to stejně, kdybyste byl tak laskav, palečnice, dobrý, stačí, ale tak, počkej, tak, natáhni prosím tě ruku, zvedni ji výš, víš trošičku, no to je provokace, čoveč. Nečteš? Nesleduješ televizi? Že ti půjdeš tomu na stylu, ty souhlasí. Ale necháme to být. Tak, lidičky. Palečnice, skvělý to výrobek dílny mistra Kuchy. Ty se furt nesmíješ, čoveč. Vypadáš tě si když se nesmíješ. Tak, lidičky. Krásný výrobek s každým pootočením toho závitku. Já furt točím, ty už nechtěl, že jo? S každým pootočením toho závitku se hrubě kuté zemi zařezávají z jedné strany do dlaňové, z druhé z bední části ruky. Au, ano, to jsou jenom nervy, klid, nech se vyprovokovat. Z druhé strany z bední části ruky a do takto vzniklých otevřených ran je odsouzen citem i nocí, naléváno smrdutostí, jako je horká hovězí nebo vepřová noč, nebo šťáva ze zkaženého rybího masa. Každý z vás jistě chápe, že tímto způsobem vytváříme zcela sterilní prostředí pro zhojení otevřené rány. Žádný. Jak se jmenuješ? Zatleskejte Paťovi, je prý. Já ti děkuju za spolupráci. Ten míst. Děkuju. Prosím. Jak dělali ty závity? Svinsky těžko. No a teď to víme přesně. Já odpovím na každou otázku. Na každou otázku znám odpovím. Dámy a pánové, budeme... Adam, se na mě usmíváte. Adam, ale já nevím, jestli se na mě usmíváte, nebo se mi směje. Tam je ta hranice velice tenká, už je ti těžko moc. Tak, jo, tak se smíkne a si myslí, jestli se usmívá, nebo se mu směje. Tak. Lidičky, budeme dát. Máme tady tenhle ten nástroj, krásný, ten se nazývá. Oni mi říkali, že v Prostějově to nebude, Bůh ví co, ale tohle to je moc. Jo? Španělská? Děkuju, dámy a pánové, ty se speštál, a nakonec to tam šoupnilo, vidíš, máme. Tak, španělská bota. Výborně, španělská bota, jak z názvu vyplývá, aplikujeme na dolní končetinu, nebo spodní část dolní končetiny, nebo dolní část spodní končetiny, jak chcete. S každým pootočením toho závitu se opět hrubě kuté zemi. My je tam nemáme, my máme hlavu. Vy byste nevěděli, co lidi všechno chtějí vyzkoušet. S každým pootočením toho závitu se hrubě kuté zemi zařezávají z jedné strany do kostí holek, z druhé strany do svalolítkového a potažmo trávy.